uspěje i dnešní přednáška, protože jsem zkusila oslovit firmu TON, protože se mně zdá, že je to firma velmi zajímavá z hlediska toho, co byste mohli vzít v potaz jako účelné, zajímavé pro náš obor, protože práce s informacemi v marketingu a v nabídce produktu a služeb, to je to, co si myslím, že vás může zajímat z hlediska našeho oboru, a proto jsem moc ráda, že naše pozvání přijal pan magistr Jan Juza, který je vlastně hlavním markeťákem firmy a který vezme za své to své téma a představí vám svoji práci a představí vám vlastně firmu a to, co se týká marketingu v této firmě, tak, abyste to třeba vnímali jako nějakou inspiraci pro svůj vlastní profesní život budoucí. Takže nebudu zdržovat a předávám slovo našemu milému hostovi. Tak jo, dobrý den, ahojte. Kde začít? No, já bych první začal vlastně možná u toho, že tady úplně dělám něco špatně, že svítím na úvod úplně logo jiné značky, než je ta naše. To je taky dobré, že? Ne, já jsem Honza Juza a jak říkala paní učitelka, profesorka, já už vlastně nevím, jak se, že jsem ze školy asi, nevím, 12, 13 let možná, byť to nevypadá, a právě paní kolegyně říkala, že si mě spletla s váma tady, což je lichotivé. Já pracuji v TONu asi 10 let, prošel jinak. Kdo zná TON? Je tady někdo, kdo to zná, tu značku? Super, aspoň to vypadá, že třeba 40%. Kdo to nezná, tak jsou to, je to výrobce nábytku. Takže je to taková trošku jako možná pro vás nuda, nebudu tady jako mluvit o Red Bullu, a když tak si někdy pozvěte Milana Formánka, což je markeťák, bývalý spolužák z Red Bullu, a možná to bude trošku zajímavější, že tohle je nábytek a to je vlastně to, s čím my se pořád vlastně dneska jako potýkáme, že se snažíme prodávat nábytek, židle, stoly hlavně, a snažíme se z toho vlastně trošku ten Red Bull udělat. Protože když já pak budu mluvit o tom, jaké intervaly vlastně tady v té naší jako branži platí, tak my jsme vlastně úplně opak rychlo obrátky. A k tomu já se ale dostanu. A nejdřív bych pustil takové jedno video právě pro ty, kteří neznají TON. A není to naše firemní video záměrně, je to video z Dizínu. Je tady někdo, kdo zná portál Dizín třeba? Je tady někdo, kdo se zajímá o design? Koho baví aspoň trošku? Zatím ne, dobře. Dizín je jeden z takových globálních portálů, který právě o tom designu, architektuře jako vydává články a nějak o tom informuje. A vlastně oni dělají taková jako profilová různá videa. A tohle to natočili s náma, když jsme někdy, já nevím, před 5 lety uváděli na trh jeden z nových produktů, který vytvářel Arik Levy, což je jeden z, já nevím, jestli existuje top 5, top 10, top 20 designérů, ale je to určitě jeden z předních světových designérů. A oni to jako natočili s ním a on tak vlastně trošku, nebo mně přijde vždycky jako lepší, když tu značku představí někdo jiný, než když o ní budu mluvit já, a on to tak trošku udělá. Tak já se to pokusím pustit. I am Arik Levy. We are at TON in the Czech Republic. TON is one of the world's best manufacturers of bentwood furniture. I've designed a product collection called Split. What we did together, TON and I, is not really just a product, it's an idea. It's starting with how to use what they do since many years and project it into the future. In many cases, I just invent a name, which has had a metaphor and so on, but here in this case, I just really wanted to show that this specific area where the wood literally split into two parts. Another task was to
create diversification of different ways of finishing the chairs. In different parts of the collection, we're using different type of wood. But what we wanted to do is to take another step and say, let's do gradients. This is something I used to do on my surfboards, on my skateboard decks that I still do and I still produce. And I said, that would be great. I knew from that moment I became the nightmare of the guy who's doing it in the factory, because he's used to do something complete and homogeneous and a total skin that looks great and he's doing it very well. Suddenly this Lulu comes and say, hey, just do a gradient. The relationship with Tom brought me to use bamboo for the first time. The tools and the equipment they use is archaic and futuristic at the same time. There's a technique and there is precision at every movement. Even if when you look at it and say, oh, it's the way they do it 300 years, but at every fraction of a second, it's like a choreography. I worked with contemporary dance since many years, and this is definitely choreographed. It's the harmony between the two people that bend and lock the wood and bring it to its place. It's a song to your eyes. And I wanted to learn this song. Tohle je logo. Tak jo, tady už jsou nějaké titulky. Já jsem měl mít přednášku, ale já si myslím, že to nebude přednáška, protože vlastně nevím, jestli... Já spíš vám jako popíšu to, co se událo za těch posledních let, co jsem v tom, co se událo s tou značkou, a možná si z toho něco vezmete a naopak možná mě řeknete, že jsme třeba něco udělali špatně a měli jsme to udělat jinak, anebo budete mít nápady, co máme třeba dělat do budoucna. Já jenom navážu na to, co bylo v tom videu, což je jenom do kontextu nějaká historie, že ta značka je stará asi 160 let, založili nějaký Michal Tonet a to, jak jste viděli ty chlapíky, kteří tam ohýbají v tom videu, tak vlastně takhle ohýbali už od samého začátku. Což právě jako my s tímhletím dost často jako bojujeme, že to vypadá pořád jako docela archaicky a my chceme, ale vlastně vyrábíme jako produkty, které snad snesou i jako současné měřítko. A tohle my se snažíme nějak jako zvláštně jako odkomunikovat, že prostě i ti jako ne cool chlapíci vlastně dělají cool práci, ale k tomu se nějak dostanu. Takže tady můžete vidět nějakou fotku kolem roku 1920, kdy tam pořád ti chlapíci takhle stejně ohýbají. Ten tón prošel vlastně za těch 160 let různou jako změnou vlastníků a názvů, kdy nejdřív to byl nějaký, nejdřív se ta značka jmenovala Tonet, nebo existovala, nebo vyráběla v tom místě, kde dneska vyrábíme, což je Bystřice pod Hostýnem, značka Tonet. Pak, když to zkrátím, že ta historie nikoho moc jako nezajímá, kdyby to někoho zajímalo, popíšu detailněji, ale v podstatě v období komunismu se z toho stal Ton. A to všichni víte, co tady Komanči udělali, tak to taky nemusím popisovat. A dlouhou dobu prostě přejmenovali tu značku na Ton, což znamená továrny na ohýbaný nábytek. A dlouhou dobu to byla taková doba temna. Někdy po revoluci se ta značka zprivatizovala a měla nějak navázat, nebo měla se nějak obrodit a začít jako dohánět ten svět, který těch 40 let během komunismu utíkal. Co je potřeba říct, to jsou nějaká ta čísla, co jsem zmiňoval, tak nějak jenom pro představu, kolik toho vlastně v tonu vyrábíme, tak denně se vyrobí nějakých 1500 až 1700 typů nebo kusů židlí, což je jako pro mě, když jsem byl první den jako v práci a tohle mi řekli, tak jsem si říkal, kurňa, to ukazuje, jak ten svět je obrovský, protože vy kdybyste šli na takový portál, který se jmenuje Architonic, což je zase takový jeden portál, kde se střetávají, je to takový jako kurátorský výběr výrobců různých produktů v oblasti nábytku nebo interiéru. A pak nějaká selekce architektů,
A kdybyste tam šli do nějaké kolonky židle, tak tam najdete asi 6,5 tisíce produktů. Takže to ukazuje, jak ten svět je, kdy jenom z tonu chodí prostě 1500 židlí denně. Mně přijde vlastně jako neuvěřitelné, zvlášť když se jako uvědomím ten druhý termín, takový jako pro marketiáka jako šikanózní, že je někde jako spočítané, že průměrně kupujete domů židli ze stolem jednou za 20 až 25 let, což znáte asi sami na sobě, že moc z vás jako pravděpodobně moc židlí a stolů domů ještě nekupovalo. Což je jako pro nás strašně jako zvláštní, jako pro marketáky, jako perioda, kdy my bychom jako měli s tím člověkem být pořád ve vztahu a pořád mu říkat, že nějaký ton jako existuje, proto možná někteří z vás o té značce vlastně vůbec ještě neslyšeli. Proto, aby když se za 25 let jako rozhodne, že si jde koupit židli, tak aby si vzpomněl jako na ton. Tak to je pro nás taková jako výzva vlastně, jakým způsobem být, jakým způsobem tu značku jako dostávat té mase jako do povědomí, i když jako zrovna neřeší nákup. Co je taková vlastně jako zvláštnost u té naší výroby, to jsem možná neřekl, že vyrábíme v podstatě jenom ze dřeva. A my máme vlastně, jak když jsem přišel kdysi do nějakého jako skladu toho dřeva, těch hranolků, tak mi to ukázali, tam bylo jako mraky, obrovské mraky hranolků a tam mi řekl pan Ševla, hele, jenom z 30%, co to tady vidíš, tak jenom z 30% se stane židle. Což je jako vlastně taky, jako v ten moment mi začalo docházet, že logicky ta dřevěná židla musí stát o něco víc než třeba plastová. A třeba jestli znáte značku Petrov, znáte Petrov, klavíry, piana, tak tam třeba, že tam mám nějaké známé a ti mi říkali, že jak je taková ta ozvučná deska na klavíru, myslím, že se tak jmenuje se to tak. Takže tam je výtěžnost dřeva jenom 1%, že tam je 99% je odpad, což je taky vlastně jako šílené. Že prostě člověk, že vlastně to dřevo dneska taky je, nebo kvalitní dřevo je dneska taky taková jako těžce dostupná surovina, kdy tam dochází k nějakému jako komplikovanému výběru, tak ti jsou na tom vlastně ještě hůř než my. No a poslední vlastně, nebo další takové číslo, které mě vlastně tehdy uchvátilo, a to jsem nevěděl, jak dlouho v tonu vůbec budu, takže na té jedné židli dělá do dneška pořád nějakých jako 20 až 25 lidí v tom toku výroby, což je právě oproti té plastové židli a v době jako obrovské, jako, že jako dneska máte jako mikročip skoro ve všem, tak je vlastně obrovský jako počet. Jo? Je to na druhou stranu obrovská hodnota toho produktu. A v ten moment, vlastně, když jsem přišel, tak jsme řešili jako vůbec, jak ten produkt uchopit, tak tohle to byl jeden z rozhodujících jako faktorů. K tomu se možná ale dostanu. Já když jsem do tonu přicházel, tak to byl někdy rok 2008-2009, kdy byla, nevím, jestli si to pamatujete, ale byla taková ta hospodářská krize. Teď je to jako otázka, co to bylo pro nás, protože krize pořád všichni měli dvě auta, dvě televize doma. Na druhou stranu, jakoby v té oblasti nábytku, tehdy jakoby skončilo strašně moc výrobců. Ono určitě znáte město Udine v Itálii, to je kdysi Mirek Donutil říkal nějakou tu anekdotu, jak tam chcípla ta rybička, když se vraceli z nějakého toho zájezdu. Tak tam vlastně v té oblasti bylo spousta italských výrobců a oni tehdy všichni skončili. A Ton vlastně k tomu nebyl daleko, protože ve stejný moment se sem začali řítit různé jako řetězce typu IKEA, XX Lutz. Všichni začali sílit tím, že byla krize, tak vlastně lidé nechtěli utrácet kour za židle, že jo? Tak židle je jedno z posledních věcí, co doma řešíte. I když si zařizujete, nevím, kdo z vás už třeba řešil doma kuchyň nebo rodiče, tak první, jako co řešíte v kuchyni, je ta kuchyň samotná. Pak možná nějaký stůl, nebo ještě řešíte podlahu, že jo? Jak to bude jako vymalované, a židle jsou většinou jako jedna z posledních věcí. No, do toho Ton vyráběl takovéhle židle, což byly ještě nedávno vlastně jedny z nejprodávanějších židlí v Česku a na Slovensku, ale vlastně prodávali se jenom v Česku a na Slovensku.
což jako nevím, jestli je tady někdo, komu se líbí třeba ty židle. Oni byly skoro všude, určitě znáte, jako to měla buď vaše máma, nebo teta, nebo někdo, nebo sousedi, a většinou to měli v nějaké jako švestkové barvě. Jako z mého pohledu jsou docela jako odporné. A, takže ono to o nás něco, jako svědčilo to něco trošku o tom, jak ten trh tady jako vypadal. A teď vlastně ten tón, jako by z tohoto prostředí se snažil nějak jako dobít ten svět, což jako šlo dost těžko, zvlášť když jako ho dobýval z prodejen, které vypadaly nějak takhle, jako takový Turkish bazar, a prodával to vlastně do takovýchhle obyváků. Jo. Tohle namodelovaný obyvák, který jako udělal Seznam.cz tehdy společně s agenturou Kaspen, a jako namodelovali průměrný český obyvák. Jo. Já jim snad už se to změnilo, tohle je rok někdy 2009-10. A já si to jako pamatuju, nevím, myslím si, že dneska jako různé typy řetězců, třeba IKEA, jako myslím, jako že díky IKEA vlastně se trošku podařilo jako minimálně z pohledu nějaké jako estetiky jako vniknout do těch našich interiérů a trošku je udělat jako snesitelnější. Protože tohle asi přesně pamatuju, že jsme doma měli jako ten ovladač na stolku, solnou svíčku a ta kožešina, ta tam tak jako vlastně jako byla, no. Jo, a ještě ta lampa z vašeho pohledu vlevo, to se vozilo z Polska vlastně někde s těma třásněma, jako měli jsme i doma. No a Tom fotil třeba židle takhle, ona krom toho, ta židle, že je jako úplně jako podivná, tak ještě, já nevím, kdo z vás třeba se zajímá nějak o fotku, tak ale myslím, že i ti, kdo tu židli moc nevidí, tak vidí dobře, protože není skoro vůbec vidět a je to celá ta fotka je úplně jako špatně. No a vlastně do toho jsem tehdy spadnul, a teď, aby to nevyznělo, že to byla jenom moje práce, ale přišel jsem do takové nějaké situace. A teďka, když jsme to, tohle to jsem vlastně říkal, že došlo, přišly ty řetězce, a my jsme si začali jako analyzovat, co na té značce je jako zajímavé, co by se s tím dalo dělat. No a tak jsme zjistili, že vlastně to má nějakou unikátní technologii, kdy vlastně na světě je v podstatě jenom několik málo jednotek míst a všechno jsou to v podstatě jako pohrobky těch bývalých jako Tonetových závodů, toho Michala Toneta, který založil továrnu v Bystřici, tak založil vlastně ještě nějaké továrny v Polsku na Zakarpatské Rusy. A vlastně já myslím si, že dneska jsou tak 3-4 místa na světě, kde se takhle jako vyrábí. Takže to si říkali, že možná je jako zajímavá věc. Ta značka má nějakou jako tradici, otázka, jestli je to dneska jako důležité. No a pořád tam pracovalo nějakých 850 lidí, což je jako poměrně dost na to, že v regionu v nějaké Malé Bystřici pod Hostýnem, kde bydlí asi 5000 lidí, byste takovou továrnu položili. Tak my jsme vůbec jako museli, já si uvědomuji, že když jsem do Tonu přišel, tak se vlastně na mě dívali nějak jako divně, jako možná stejně jako vaši pedagogové se byli dneska překvapení, že jsem nepřišel v nějakém saku a kravatě, tak tehdy vlastně ti lidé, co tam pracovali, si mysleli, že jsem přišel někde jako z Prahy nebo co, a že jako nějaký marketing, protože ten tam nikdy předtím neexistoval, ono dřív neexistovalo ani oddělení obchodu. A to mi vykládal kolega, který pamatuje tu dobu, tak říkal, že tam existovalo oddělení odbytu a on vždycky si z toho dělal srandu, že ty zákazníky vždycky odbývali, protože vlastně dřív jako po pádu vlastně toho komunismu, ono vlastně za komáru, nevím, kdo z vás si to jako pamatuje, že bylo nějaké centrální plánování a když to přeženu, tak někdo jako někde z Moskvy řekl, hele, v Tonu vyrobte tolik židlí, a vlastně nikdo se nestaral, jako kdo je zákazník. Já si pamatuju, že jsem ze Zlína a mám tam nějaké známé zase u Bati a oni vlastně u toho Bati taky říkali, že po teď někdy, jako je to 2 roky zpátky, mi říkali, že někde našli prostě obrovský starý sklad, prostě plný botů, které nikdy nikdo jako nenosil a prostě jenom se vyrábělo někam na sklad. Že? To byla jako hrozná doba. No a spousta těch lidí, kteří tam vlastně jako pracují dodnes, tak jako tu dobu ještě pamatujou, že vlastně nebylo potřeba nějakých obchodníků, kteří někde jezdí, něco jako tlačí, protože to nějak šlo nějakým samospádem. Ejhle, v těch 90. to nějak jako ještě jelo s nějaké setrvačnosti,
No a vlastně někdy v tom roce 2008 bomba Pink a jako přestalo to šlapat. No a tehdy vlastně Ton se musel jako rozhodnout, jestli půjde tou cestou, že bude chtít konkurovat vlastně těm řetězcům typu XX, Lucika a já nevím co, Asko. To znamená, bude vyrábět jako levné židle nebo levné produkty a bude jich prodávat moc, aby tu továrnu uživil, anebo jestli trošku šlápne do designu a půjde do nějakého jiného segmentu, zdraží a zkusí to prodávat a zkusí se prosadit na jiném trhu. Vsadilo se na tu druhou cestu, což jako dneska si vlastně neumím, myslím si, že kdyby se vsadilo na ty levné židle, tak to už dneska neexistuje. A začali jsme něco vymýšlet. První, se tady určitě učíte všechno, že je to jako první nastavit si cílové skupiny, protože já když jsem přišel, tak jsem vlastně zjistil takovou bizarní věc, že nás to taky učili, že jako první je ta, jako ten produkt, že je nějaká cílová skupina. A teď já jsem zjistil, že vlastně tam moc jako o těch cílových skupinách se moc jako nemluvilo. Že existovala nějaká mantra, že existuje žena 35+, a ta žena nějak jako rozhoduje o tom, že se nějak nakupuje jako domů nábytek. Jo? Že ta máma prostě jako to řeší, táto nestarej se, vyber si jenom barvu a dobrý. Což jako já jsem přesně tohle třeba byl, když jsem tam byl nový a objížděl jsem vůbec ty prodejny a snažil jsem se to nějak jako vypozorovat vůbec to nákupní chování lidí, tak ono tak fakt jako trošku probíhalo. Mě to když připomnělo, že jsem byl na jedné prodejně a přišel tam jako táta s mámou, asi v, já jim takových 45 let mohli mít a už tak jako příjemně unavení tím vztahem a teďka jako šli vybírat ty židle a teďka jako ta máma jako no a tady tuhle tu židli bych chtěla a teď ten táta jí říká, ta je strašně jako lehká ta židle, to ne mámo, jako my potřebujeme něco jako pořádného a teď ta prodavačka říká, no ale to je, ona sice vypadá subtilně, ale ona je jako pevná a teď ta máma říká, táto, ty se to vůbec nestarej, běž tam do kouta jako a teď ona tam s ním vybírala za chvilku, táto, pojď sem a jakou barvu jenom, tak to bylo jako zvláštní, jak to funguje na té prodejně. No a tak my jsme si potřebovali vůbec jako zjistit, kdo fakt o tom rozhoduje. Teď jsme zjistili, že vlastně v tom světě už to jsou, protože já jsem do toho oboru taky vpadl úplně jako z jinama, a jsme zjistili, že existují jako nějací architekti, jako kteří to dávají, jo, že vlastně jsou nějací specifiers, tomu dneska říkáme, ti lidé, co jako ovlivňují toho investora třeba, jo, že to není vždycky jenom investor, který jako zavelí, hele, chci tohle, ale že dost často dneska jsou to architekti, interiéroví designéři, to, že existují, vůbec jsme zjistili, že existují huráty, lidi, kteří jsou v Japonsku a v Americe a nebo ve Skandinávii a že tito lidi chcou jako pokaždé něco jiného a že my do těch regionů prodáváme. Zjistili jsme, že existují muži, kteří taky jsou třeba někdy architekti. Takže jsme začali takže jsme nějak jako vytvořili nějaký obraz, kdo vůbec jako je pro nás důležitý. Důležitá věc byla vůbec změna toho produktového portfolia, protože stejně, myslím si, že to není raketová věda, ale jako nejdůležitější, myslím si, co stejně jako je, když jde člověk něco prodávat, tak je ten produkt. Že může být jako propagace jakákoliv, ale ve chvíli, kdy ten produkt jako není dobrý, tak stejně časem prostě to skončí na tom, že prostě to buď těm zákazníkům jako nebude chutnat, nebo bude špatný servis, tak prostě to nebudete dodávat včas. Já nevím, jako miliony aspektů, které jako to stejně jako můžou zabít. Takže jsme museli změnit docela razantně produktové portfolio, koho by to zajímalo, tak může mrknout na web. Pak jsme zjistili, že existuje nějaká konkurence. To jsem říkal o tom Architoniku. No a potřebovali jsme změnit trošku obecně nějaké jako grafiky, fotografie a všechno, všechen ten ansábl kolem. To se nějak změnilo. Dneska ty produkty vypadají nějak takhle. Nebo takhle. Nebo třeba děláme sáně. Děláme nějaké mísy. Když jsme přemýšleli o těch kampaních právě a o těch lidech, s kterýma to Ton dělal předtím, tak třeba ty kampaně vypadaly nějak takhle, že vždycky to byla nějaká jako snídající máma s tátou a vypadalo to dost jako z dnešního pohledu jako strašidelně.
Ten produkt tam vlastně není skoro vidět. A nevím, jestli to ve vás jako vyvolává nějaké emoce, jako ve mně dost teda jako záporné. Ještě je tam jako vlastně použita nějaká jako červená barva, která je vlastně nějak zvláštně jako agresivní. To já třeba do dneška nechápu vlastně, kdo jako navrhoval vůbec ten design manuál tonu tehdejšího, že tam zvolil jako červenou. A to už dneska má snad, já nevím, jako každý to převléká. A teď my jsme si udělali takovou jako analýzu, že by to mělo vypadat nějak jinak. A jsme přemýšleli, jak by to mělo vypadat, protože když jsme se dívali, jak to dělají světové značky, tak jsme zjistili, že to tak jako dost často dělají podobně. Zná někdo Minoty? Nezná, to je dobře. Zná někdo B&B Italia? To je taky dobře, že to neznáte, protože já se vždycky, protože my z Bystřice se snažíme nějak připravovat jako propagaci, komunikaci obecně a podklady pro komunikaci pro jednotlivé trhy, protože prodáváme do celého světa, takže třeba chystáme nějakou komunikaci do Japonska, stejně tak právě třeba jako do té Ameriky nebo do Austrálie nebo do Německa. A někdy s tama slyším, jako i třeba z našich vlastních prodejen, které máme třeba v Německu, Berlín, Mnichov, a někdy s tama slyším, hele tyjo, jako tady prostě známost značky tonu není moc vysoká. A já vždycky jako oponuju, no jo, ale ono třeba jako B&B Italia v Česku taky není vlastně moc známá. Jo, že vlastně v tom nábytku vždycky těch značek je na těch lokálních trzích tolik, že jako prosadit se u široké jako masy nebo jako široké veřejnosti i třeba laické jako z mého pohledu strašně těžké a byť se o to snažíme. A proto mi třeba dneska jako hlavní naše cílovka ve světě jsou jako převážně architekti, že máme taky nějaký omezený rozpočet a tak. Ale tak to jenom na vysvětlení, proč mě to dělá radost, že třeba neznáte B&B Italia. A když si to vezmete, tak vlastně tohle to jako vypadá dost podobně. Jako kdyby člověk zakryl ta loga těch značek, tak vlastně podle mě pořádně nevíte, jako co to je, že chybí tomu nějaký jako výraz. Nebo když tam dám ještě tady jednu, tady to Giorgetti, tak je to všechno strašně podobné. A my jsme jako přemýšleli a říkali jsme si, že to musíme udělat nějak jinak. A tehdy, když já jsem přišel, tak vlastně ještě taky jsme v tom nevěděli jako nějaký koncept, moc jsme nevěděli jako za co to uchopit, jenom jsme věděli, že to musíme udělat jinak. A tehdy tomu nějak chtěla náhoda, že zrovna přišel nějaký Mats Johansen s nějakou židlí, on to byl dán. A protože jsme na to neměli, jako to vždycky bývá u nás, že jsme na to neměli moc času, tak jsme udělali takovou drobnou koláž, kdy jsme jeli vyfotit toho Matse Johansena k němu do Dánska. Prostě byla to taková vlastně trošku náhoda, kdy on tam něco jako pobíhal nahý v moři a nám to přišlo jako fajn. Tak jsme to použili jako pro inzerci a pořád jako, no a nějak jsme tam pak přimontovali tu židli a vydali jsme to jako inzerát. Já ten už teda nemám, mám jenom tuto fotku. A ono se to vlastně najednou chytlo a bylo to najednou na tom trhu něco, co od toho tonu jako nikdo nečekal. A do dneška někteří vlastně si na to vzpomenou, že jo, to byla ta inzerce s tím nahým zadkem. A byla to taková jako první vlaštovka, kterou jako jsme začali jako startovat ten nový tón. Ono i ten produkt najednou bylo něco jiného. Takový jako skandinávský, jako jestli tomu můžeme říkat minimalismus. A bylo to něco, co do té doby vlastně takový produkt ton tehdy taky neměl. My jsme potom přemýšleli, protože jsme věděli, že budeme chtít jako být trošku jako systematičtí, protože do té doby všechno bylo trošku, jako přiznám se, na punk. A věděli jsme, že to budeme potřeba trošku učesat, trošku se sklidnit, že to pomůže i nám, jako marketákům, nehonit to všechno jako před sebou. A říkali jsme si, co teda, jako znovu jsme se vrátili k tomu, co dělá ten ton tonem. A vlastně zjistili jsme, že je to ta výroba, kterou máme, protože ton dneska všechno vyrábí si sám a v Bystřici, což, protože existují značky poměrně dobré, třeba Hey nebo Muto,
Kdyby někdo hledal nábytek, mrkněte i na ně, ale pak to kupte u nás. Kteří právě nejsou výrobci. Jo? Jsou to jenom ty značky, je to nějaký marketing, je to obchod. A každé má své výhody, nevýhody. Můžeme třeba se o tom bavit. To třeba, že máte výrobu, je fajn v tom, že si pohlídáte svoji kvalitu a nejste v takovém jako stresu. Na druhou stranu vlastně já bych třeba nechtěl být jako výrobní ředitel, protože my jako každý týden řešíme nějaké jako kapacity, protože kdybych jako jenom přiblížil to vůbec, jak jako vyrábíme u nás, to je vlastně ten produkt se začne vyrábět, až vy si ho objednáte. Takže to jako de facto všechno na zakázku, až na nějaké jako modely, které jdou nejčastěji. A to vlastně, jako vy nikdy nevíte, kolik které židle si zákazník objedná. To znamená, vy nevíte, vy máte nějakou jenom kapacitu v té výrobě, třeba já plácnu na 1500 židlí na den a přijde zákazník a jsou takový, který řekne, hele, já chci téhleté židle třeba jako 1000 kusů. A teď vy to musíte udělat nějak tak, abyste mu do 4 týdnů dodal 1000 kusů této židle, ale ty ostatní zákazníky, kteří si objednali tu, po, já nevím, 500-400 kusů židlí, tak musíte dodržet ten termín. A já vlastně do dneška pořádně nevím, jak s tím v té výrobě dokážou jako balancovat, ale je to hrozné. Je to vlastně, vy máte jako investici v těch strojích, v těch lidech, kteří to vyrábí, v těch formách, v tom materiálu. Takže vlastně to je to taková jako je to jako náročnější oproti těm značkám, které si to nechávají někde vyrábět. No a my zase říkali, že když už tu výrobu máme, tak bychom to vlastně měli trošku možná do toho světa říkat. A začali jsme ty kampaně právě stavět na tom vhledu jakoby do té výroby, takže jsou nějaké jako inzeráty dva, které jako zachycují něco, co se tam děje, ten člověk vlevo, to je nějaký pan Rotter, který je jako real, nebo je opravdu ten ohýbač. Jako my vlastně i do těch jako inzercí jsme chtěli ukázat to reálné prostředí a ty reálné lidi. Což se třeba hned zase jakoby ukázalo, my jsme vydali ten inzerát, a teďka z jednoho německého magazínu, protože věc třeba, která nám strašně funguje, je právě vozit ty novináře, dílery, architekty k nám do Bystřice, jo, do té výroby. To je zase jako další věc, co se snažíme z té výroby vytěžit a ukazovat jim tu výrobu, nechat je ohnout si tu židli, aby chytnout si to dřevo, cítit tu fabriku, vidět tu dřinu vlastně, tak, aby dokázali tu značku ocenit nebo ten produkt ocenit. No a takhle přijela jedna německá novinářka, jí se strašně jako líbil ten vizuál, protože najednou to začalo vypadat i v těch jako globálních magazínech úplně nějak jako jinak, než byli zvyklí. A my jsme k tomu dávali ten příběh, že to jsou fakt jako naši lidi a tak. A ona přijela a říkala, hele, to je super, jako a já mám za úkol z té redakce vyfotit se s tím člověkem. A teďka jako já jsem si říkal, no tak to je dobré, tak doufám, že pan Rotter dneska zrovna bude jako na směje ohýbat. A došli jsme tam a byl tam. A teď ona byla úplně nadšená, že tyjo, to je on, to je perfektní. A teď šla za ním a on najednou, ten borec, byl jako úplná celebrita a ten kruh jako se uzavřel. Ten příběh v té jako novinářce najednou jako zasel tu autenticitu. A jako vlastně nám se líbilo, jak krásně to bylo vlastně, jo, já nevím, jestli to tam jako cítíte taky, ale vlastně jak ta pravda byla vlastně jako krásná, jo, že kdybychom v tom trošku lhali, vzali tam někoho jako někoho z agentury, tak jako máme pocit, že by se z toho jako něco vytrácelo. A proto jsme se jako přišlám, že tenhle příběh zafungoval, tak jsme to začali rozvíjet dál, kdy jsme tam vpravo z vaší strany můžete vidět právě toho Arika, kterého jste viděli v tom videu. A vždycky jako v tom konceptu je něco, co pak v té kampani třeba v nějakých videích nebo v nějakém, já nevím, jako dalším obsahu bylo vidět, jo, že třeba on vymyslel nějakou židli, která se jmenovala Split, která se tam nějaký roštěp a mohl jako vymyslet jenom židli a my jsme si říkali, hele, tak jako co ještě jít jako někam dál, jako, co, jako židli už taky vymyslelo mraky lidí, ale jako kam to ještě jako posunout. A on říkal, a teď on nám řekl ten svůj příběh, že on pochází z Tel Avivu a on tam měl dřív na pláži, jako vytvářel surfová prkna.
A jeho taky jako trademark byl, že on ta surfová prkna jako stříkal gradientem vlastně. To je jako by to, když přichází ta barva z jedné do druhé nebo do, jako do ztracena. A on říkal, hele, tak pojďme to zkusit udělat na židli, což se jako předtím taky moc vlastně nedělo. Takže to on vlastně o tom mluvil v tom videu, že vlastně, jo, když to řekl našim stříkačům, tak ti se jako zhrozili, protože nevěděli, jako vlastně, jak to mají udělat a tak. A technické věci, o tom vám řeknu třeba někdy jindy. A my si říkali, hej, tak to je fajn, tak pojďme to udělat do té inzerce. Tak jsme vlastně jako nastříkali zase tu výrobu do toho gradientu. Tohle to už je z nějaké jako další kampaně, kterou jsme dělali s Luckou Koldovou. Zná někdo Lucí Koldovou, českou designérku? To je poměrně teďka jako úspěšná česká designérka, mladá, 83. ročník. A zase jsme fotili tohle někde jako ve staré továrně u nás, nebo v takových starých prostorách. Proč jsem to sem dal? Protože my se snažíme pracovat vlastně, víceméně fungujeme nějak jako víceméně jako bez agentury, máme nějaké jako grafické studio a nějaký tým fotografů, ale nemáme třeba reklamku. Takže nemáme PR agenturu třeba, protože třeba proč nemáme PR agenturu, protože si myslím, že ty jako vazby se jako zvládají dělat líp, když jako je tam člověk napřímo. Takže dost často jako i to focení jako je v tonu taková jako relativně jako rodinná atmosféra. Tady můžete vidět tam u toho křesla už je Lucka a ono bylo tehdy, tady můžete podle té čepice Salima Isi, fotografa, jako vidět, že bylo tehdy docela zima, jako hrubě pod nulou a v té fabrice, že to je starý prostor, se netopí, takže tam bylo něco málo nad nulou a Lucka měla hrát, jakože, že je strašně jako teplo a je tam všechno jako komfortní a tak tam se nějaké topení. Takhle pak u toho měla sedět, no a takhle jako vypadal potom ten výsledný vizuál. No a tohle je třeba nějaká jako poslední věc, jako kterou jsme dělali. Takže tam je zase jako nějaký třeba člověk jako z marketingu tam klečí a pořád je tam jako odkaz nějak na tu výrobu. Najednou se jako začaly se měnit produkty, všechno jako bylo krásné, růžové, všechno se dařilo, tak jsme začali měnit katalogy a různé další jako materiály. Jak jsem říkal, museli jsme vyměnit grafiky, proto dneska tým marketingu vlastně má 6 lidí, ale třeba grafiky, fotografy máme externí. Někdy se mě ptají lidi, proč nemáme třeba interní grafiky, protože já si třeba myslím, že když jako bychom měli interního grafika, tak ho úplně jako utavíme a když bude dělat pořád židle, tak je do roka mrtvý. Takže děláme s nějakým studiem Marvel z Prahy a to udělalo takovou jako super krabici, která hurá, najednou jako vyhrála nějaké, nevím, jestli někdo z vás zná European Design Award, tak jako docela důležitá cena v oblasti jako grafického designu, tak to tam vyhrálo nějakou medaili. Pak existuje nějaká jako česká záležitost Zlatý středník, to taky zná někdo Zlatý středník. Je to jako PR a hodnotí to jako PR, ale i jako jsou tam kategorie za nějaký jako právě třeba grafický design, tak to dokonce dvakrát získalo jako cenu pro nejlepší katalog, on vypadal nejdřív takhle. Pak další rok jsme si říkali, hele, tak je tady Jarek, tak uděláme na to nějaký gradient, ať to ještě jako nějak podpoříme. No a nějaká poslední kolekce vypadá takhle, že se to nějak jako pořád posouvá, získává to nějaké ceny. Vím, že to zní strašně jako arrogantně, ale ne, ta, jo, produkty získávají ceny. Já jsem zrovna včera psal do jednoho časopisu, právě se mě ptali, chtěli napsat nějaký editoriál na to, jestli jako je, chtěli podpořit jako tím editoriálem jako to, ať se ostatní české značky hlásí jako do designových soutěží. A já jsem to vlastně nemohl napsat, jako hlaste se, protože já nevím vlastně, jestli vás to zajímá, ale zná někdo vůbec takové jako ceny, třeba zná někdo Red Dot ocenění, takové ocenění Red Dot je, zná někdo Tescomu třeba, to znáte.
Jo, tak třeba Tescoma to vyhrává taky nějak jako ty ocenění. I když tam třeba zase z mého pohledu vlastně nevím, jestli to, no, ale to nemůžu říct, protože to streamujete. No. Jo, tak Red Dot je jedno z, jako z nejvýznamnějších ocenění v oblasti designu, kdy to vlastně neposuzuje jenom tu estetickou stránku, ale třeba nějakou jako právě kvalitu toho produktu, inovativnost, ergonomii toho produktu třeba. Pak je spousta nějakých dalších cen, Good Design, to je taková jako americká obdoba, German Design Award, já nevím, znáte časopis Wallpaper, to je takový jako, taková modla jako v designu, fashion, tak třeba to je takové dobré ocenění od Wallpaperu. A ty produkty to najednou jako začaly vyhrávat, no a já jsem teďka psal právě, tak jsem se jako nad tím zamýšlel, jestli to je důležité, protože jsou třeba skandinávské značky, které vůbec jako se do těch soutěží nehlásí. A je to z toho důvodu, že vlastně skandinávský design jako je sám o sobě nějaký pojem. A tak já si vlastně myslím, že my bychom měli usilovat o to, aby jako něco jako český design, český produkt jako sám o sobě vlastně jako rezonoval, jo? A nepotřebovali jsme ty nějaké další nálepky, protože vy když třeba vyhrajete ten Red Dot, tak vlastně si to všechno jako platí, že myslím, že to není tajemství, že když to vyhrajete, tak to je v řádu jako 100 tisíců korun, je to, abyste mohli užívat právě to logo. A, takže vlastně jako na zamyšlenou, nakolik je to vlastně jako biznis a nakolik je to nezávislá věc. A, takže já bych si vlastně jako přál, aby ta jako konotace z toho Česka jako ve světě byla jako automaticky pozitivní, nebo když jako někdo řekne, hele, český design, tak aby to byla nálepka, jako jo, ty ukáž, to musí být zajímavý, a byla to záruka, že to jako má svoji kvalitu. No, ale tak jako daří se něco vyhrávat, což jenom jako vlastně jako dokumentuje to, že ta sázka na ten design byla vlastně správná. Museli jsme změnit prodejny. Jestli si pamatujete, jak tam byla ta strašná šílená prodejna, tak trošku jsme je počesali, postupně začali měnit. Najednou se ty prodejny začaly stávat taky nějakýma, jako začaly získávat nějaká ocenění, tohle prodejna v Praze na Karlově náměstí, což taky získalo nějakou cenu prodejna roku. Tohle je někde v Holešovicích v Praze, což získalo jako ocenění prodejna roku o rok dřív. Najednou my vlastně na začátku, když jsem přišel a vyráběly se tam ty jako nepěkné židle, já říkám nepěkné, kdyby tady byl kolega z výroby, tak řekne, oni prostě byli jenom po platné době, tak prostě kolegové přede mnou se snažili jako dostat do těch médií nějak, prostě tam jako natlačit. A ono to jako nešlo a prostě byla to křeč a oni se pořád jako ptali, proč to nejde a proč to jako pořád musíme, jako, proč za to jako musíme platit, jako proč to nejde jako PR, jako prostě, no protože prostě nevypadali dobře. Na tomhle obrázku já jsem vlastně vždycky jako demonstroval dvě věci, protože já jsem ho promítal i kolegům z výroby, kteří právě jako ve chvíli, kdy se ta značka začala jako přetvářet, a do té doby židle stály třeba v tonu, já nevím, začínali třeba 12 000 a končili někde třeba jako nejdražší byla za 5 000. Dneska bych řekl, že skoro na těch 5 začínají, končí, já nevím, podle jako toho, co si nakonfigurujete za látku, tak třeba 20-25 000 za židli. A vlastně ti kolegové z výroby, protože na srdce, já asi taky vlastně sám nemám na to, abych si koupil já nevím, jako domů 6 židlí za 30 000 a k tomu stůl za 150. A ti kolegové ve výrobě jako se najednou jako zhrozili, tě, jak může stát židle, jak se může prodávat židle jako za takovou cenu. No a já jsem jim to vlastně ukazoval na tomhletom obrázku, kdy tam je nějaká sedačka Walter Knoll, která stojí asi 170 000, to tam je vlastně dole v tom textu. Pak jsou tam reproduktory Bang & Olufsen, které jsou asi za 45 000, už je to taky jako old school model, to je jako taky fotka stará, jako bych řekl 8 let. A pak je tam nějaký plet, který stojí asi 4 500 a ta židle tehdy stála taky 4 500. A najednou jako ti zaměstnanci říkali, kurňa, aha,
tak tyho, když jakoby v úvozovkách ten hadr stojí jako 4,5 a teď si najednou jako uvědomovali, kolik je práce za tou židlí, tak vlastně na tom jsem jim demonstroval, že to jako je možné, že ten svět je prostě jako nastavený jinak, než jenom na ty lidi v té Bystřici. No a pak to byla vlastně druhý moment, že najednou, jako když ty produkty začaly vypadat sami o trošku líp a ty fotky začaly vypadat líp, tak najednou ty, jako ta média je začaly najednou jako sami, ne že jako tisknout, ale začaly jako poptávat po nás. Takže normálně jako jsme vynalezli úplně jako úplně raketoplán. No a teď ono to jako vypadá, že jako všechno šlo strašně jako po másle, protože já znám spoustu jako dalších českých značek, které zná někdo třeba Botas, třeba to znáte Botas, nebo znáte třeba Mikov. To jsou také rybička vlastně, ten nožík. Nebo třeba ten Petrov, jo, to všechno jsou to prostě jako staré české Prim vlastně. Jako, nebo dlouholeté české značky, které si prošly jako nějakýma jako vlnama. A u některých se to jako podařilo nakopnout, u některých se to a vydržet, u některých někteří to nakopli a hned jako zase spadli. Takže vlastně já jsem rád, že v tom tonu se to celkem jako podařilo a drží se to a protože se to drží, tak si můžeme občas dovolit i nějakou jako srandu, kdy třeba jako jezdíme na nějaké výstavy a vždycky jako člověk má představu, že jde jako na tu výstavu a ty tam jako ukáže jako zboží a že to je židle a teď se na tu židli jako musí dát sednout a musí to vypadat tak nějak jako doma prostě nebo co. A my jako jsme si říkali, že nemusí, že to třeba zkusíme nějak jinak. A tohle byla vlastně taková jako první jiná instalace už taky strašně dlouho zpátky, kdy jsme jako chtěli nějak, kdy přišla na trh nějaká židle, která byla jako bez kovových spojů, jenom prostě dřevo a slepená takovým jako special lepidlem, které je jako pevnější než vlastně ta přirozená, než to přirozené jako pojivo dřeva. Ale vlastně je ta židle pořád jako konstrukčně je jako super pevná, jo? Že my každý produkt testujeme na nějakých 460 tisíc cyklů toho jako sednutí si. A my jsme si říkali, hele, to bychom chtěli těm lidem ukázat a jak to jako udělat. A vyštrachali jsme někde jako starou fotku, kdy takhle nějak podobně jako byla židle, byla přes ní taková jako fošna a na každém konci seděli lidi. A takhle jako oni tehdy dřív testovali, neměli takovou mašinu, jak my dneska, která prostě nějaká pneumatická. A takhle sedli a takhle demonstrovali pevnost těch produktů. A my jsme si říkali, hele, a tak když to šlo tehdy, šlo by to i dnes třeba? A sestrojili jsme takovou jako houpačku na židli a nechali jsme ty lidi se jako houpat. A najednou jsme zjistili, že ti lidi si jako vlastně rádi hrají. Jako a že najednou to byla jako jedna z mála věcí, která tam byla jako interaktivní. A tehdy byl, dneska už to vlastně jako frčí, že jo, dneska Polaroidy už jsou vlastně možná taky out zase, ale před těma, já nevím, to je taky asi 8 let zpátky. 8 let, to je 2011, myslím. Tak jsme vytáhli najednou jako na té výstavě Polaroid a fotili jsme ty lidi a dávali jsme jim ty fotky a najednou to jako bylo strašně fajn a najednou jako my jsme měli vzadu připravené jako asi další 4 židle, protože jsme pořád a takovou cedulku, jako, že vydrželo to 165 tisíc zhoupnutí a pak praskla. Jako, a ona vlastně tam byla týden a nepraskla, což bylo taky fajn. A ono to pak vyhrálo nějakou zase jako cenu, tak jsme si říkali, hele, to je super. A protože já to pořád říkám s těma výhrama, to zní fakt jako strašně jako egoisticky, ale my jsme vlastně měli, a když jsem zmínil ty ostatní značky české, tak my jsme třeba měli na začátku a pořád jako s tím bojujem, jako pořád vlastně se snažíme přesvědčovat třeba jako konzervativnější kolegy v tom jako vedení třeba firmy, že jako je dobré udělat občas takovou jako jinou věc, že to není jako jenom jako vystavit židle a přijít tam v tom obleku a jako všichni z toho budou jako paf. Jo. A, takže vlastně jako každá
každé tady to ocenění je pro nás jako takovou jako satisfakcí, že jako jdem správným směrem. Když pak jako ti kolegové jako třeba z obchodu dostanou ty objednávky a ta čísla jako ekonomicky dávají smysl, což je pak samozřejmě ta druhá věc, že dělat jako jenom tu srandu, ale v momentě, kdy se to jako neprodává, tak taky to asi úplně jako není správně. No, protože třeba mi dost často tohle je taková jako druhá instalace, která vychází zase z toho Arika Levyho, z toho gradientu, mi dost často, on to jako třeba vypadá, že se s tím jako setkávám, že to vypadá, že ten tón jako zvenčí vypadá jako nějaká obrovská jako značka s obrovským rozpočtem, ale rozpočet na marketing je jako poměrně z mého pohledu přiměřený, ale jako v porovnání třeba s O2 je úplně jako mikromalý. A proto třeba nemůžeme být v televizi, nebo můžeme, ale neefektivně. A tak třeba i některé výstavy jako vlastně musí proběhnout jako třeba jako low budget, což je třeba tahle ta věc, a my jsme jako na to neměli tehdy moc peněz, a tak jsme přemýšleli, jak to udělat zajímavě, a tohle bylo v Londýně na Design Junctionu. A bylo to v takové staré jako budově. A my jsme si říkali, hele, co tam tak udělat, aby to, vždycky se snažíme, aby ta věc, kterou děláme, měla ještě přesah někam dál. To znamená, když je nějaký event na nějakém místě, třeba tady a teď, a vám to nemusím říkat, že jste jako, že jo, sociální sítě úplně jako odkojení na tom. Ale dřív to tak jako taky nebylo úplně jako standard, a my jsme chtěli vždycky, aby to ti lidi jako sdíleli dál ještě, aby se to neodehrávalo jenom tady, ale někde dál. Což se třeba s tímhle jako vlastně povedlo, že to byla strašně jednoduchá věc, když jsme natiskli takovou, znáte tu značku 3M, ne? Oni dělají ty folie, tak jsme nechali si natisknout takovou folii, to jsme tam nalepili na zem, jako celé to vyšlo asi na 50 000, a byla z toho jako obrovská jako mraky výstupu na sociálních sítích. Já než jsem to stihl poslat vlastně tomu Arikovi do Paříže, tak on už mi psal, hele, to je geniální, jako, hele, tohle to funguje. A pak to vyhrálo nějakou cenu. Tohle to jsme třeba udělali v Praze na Design Bloku, to možná někdo z vás mohl vidět, ale už je to taky, myslím, 4 roky zpátky, nebo 3 nebo 4 roky zpátky, kdy zase jsme chtěli, to bylo taky zase s tím gradientem, a chtěli jsme to udělat nějak jinak, a přemýšleli jsme, hele, jako vždycky, i tady v tom Česku byly strašně jako sterilní ty stánky, nic se tam jako nedělo. A jsme si říkali, hele, tak uděláme třeba jenom čistě bílý stánek, a tak jsme tam navezli bílé židle, bílé stěny, tam jsou vzadu nějaké jako barvy v těch plechovkách, a říkali jsme si, hele, necháme, jako zkusíme ty lidi nechat bílé zástěry, necháme ty lidi jako něco udělat. No. A jako chodili lidi, malovali, nějak se jako u toho fotili, sdíleli to, a vlastně zase to fungovalo jako perfektně. Tohle to je vlastně poslední věc, co jsme dělali na Design Bloku, myslím 2 roky zpátky nebo obrok zpátky. Tohle třeba možná už někdo mohl vidět. A zas to byl takový jako manifest proti tomu, kdy ty značky tam jako vystaví mrakiádu věcí. A ten zákazník si z toho stejně nic nezapamatuje. A proti tomuhle my chceme jít, jako udělat ty věci jinak, tak aby to v té hlavě zůstalo. A tohle byla prostě jenom nějaká židle uprostřed, a to malé, co černé, co jsou, tak to jsou takový ti panáčci, ti vojáčci. Jako. A my jsme jim postříhali ty zbraně, a přišlo nám jako fajn takové, že jsou to jako lidi, kteří se na to přišli podívat. Jako. A bylo to docela fajn, protože se u toho začali fotit lidi jako COVID, jo, jako a nějaká Nikol Moravcová a mraky jako dalších lidí, a mělo to docela, a vlastně jediný kovin s náma teda jako vyběhl jako harcovník jako sociálních sítí, který se nevyfotil s tím logem vzadu. No, to Nikol, my jsme to tam prdli, aby právě každý, jako, kdo se tam vyfotí, tak aby za ním bylo to logo. Jako. To taky vždycky se snažíme tak nějak jako narafičit. Což jako docela fungovalo, no, ale ten covid ten nás převezl teda. A ještě mu tam nejlepší bylo, že vlastně v těch komentářích tam bylo jako, jak ty děcka mu tam psali, hele, kovi, jak jsi to udělal, jako perfektní. Jo, a tady mám jenom vlastně, co nám tak jako funguje, no, že vlastně nám jako funguje právě v té komunikaci nějaká jako poměrně jako otevřenost, že my třeba se snažíme, jako ono to stojí nějaké jako úsilí, ale jsou značky, kde je
Třeba stát nějak jako výstavě obrovské. A teď tam chodí různý jako nějací designéři nebo novináři a teď, když jsou to jako ty velké obrovské značky a jen typu Vitra, tak ono moc s těma třeba začínajícíma jako designérama se nikdo jako nebaví, nebo s novinářema z některých jako menších titulů se nikdo nebaví. Je miliarda jako lidí z onlineu, jako kteří něco píšou, blogerů, s něma se nikdo nebaví. A my jsme si říkali, hele, my to musíme dělat, jako vlastně. Takže my se jako snažíme to dělat a snažíme se v tom být otevření a myslím si, že nám to přineslo docela nám to otevřelo dveře na spoustě míst a jako získali jsme z toho poměrně dobrou jako vizibilitu. A snažíme se být pravdiví a to je snad jako jasný dneska. Já myslím, že snad už moc jako se vlastně nedívám už dneska na reklamy v televizi, jestli jako jsou pořád nějaké ty krémy s nějakým podivným jako novým sérem, které se nějak jmenuje a vlastně to, nebo také bývaly ty Actimeline a to všechno a Bifidus něco jako a všechno to má nějaký jako marketingový název a tak my se snažíme to celkem jako nazývat nějak tak, jak to je. No. A jo, funguje nám docela nějaká jako zkušenost, že strašně moc krát ono to vypadá, že všechno funguje, ale my jsme strašně moc udělali jako blbostí a tak nějaká jako zkušenost nám taky funguje. A pak jenom třeba ukážu jenom nějaké reference tím, jak vlastně se ty věci začaly zlepšovat, tak třeba do jakých jako míst se dostáváme. Nebo ty naše věci se dostávají, tohle třeba nějaké kadeřnictví ve Francii, jako haleluja, už to začíná vznikat i u nás, jako docela jako pěkné třeba jako salony. Já jsem jako ze Zlína, ještě takový pěkný, jako tam nemáme, ale myslím, že v Brně už by mohlo být, ne? Něco jako, nebo... já nevím, ty židle nám chodí do celého světa, tady tohle je někde v Austrálii, tohle to je, že čas od času třeba uděláme nějaké jako instalace, to jsou ty klacky na té stěně, kdy to jsme dělali pro Zoomtobl, což jsou taková jako technická svítidla, a oni chtěli po nás nějakou jako skulpturu, na které budou moct jako dokazovat, jak ta jejich světla jsou jako kvalitní, jak komplikovaný jako produkt dokážou nasvítit, tak jsme tam udělali takovou třeba stěnu, dodali nějaké židle. Tohle to je třeba v Singapuru kostel, kde jsme dodávali, já nevím, tam šlo snad 500 židlí. Tohle to je nějaká restaurace velej. Dodáváme do takových věcí, jako je, já nevím, Starbucks, Microsoft, do čeho jsme dodávali, Booking třeba, budete znát. Tohle je třeba, jestli někdo jako už bohatý student jezdí třeba do hotelu Kempinski, tak jako tady na Jakartě hotel Kempinski příště jako zvolte. Tohle je nějaký bar v USA, v Seattlu. A tohle je tečka. Ještě logo. No, já jsem na konci, takže vlastně nevím, jestli vás to bavilo nebo zajímalo. A jako spíš jako se ptejte. Já jsem tím chtěl vlastně úplně jako začít na úvod, protože já jsem byl kdysi na nějaké, když jsem byl taky student, tak přišel jeden lobista, čekali jsme na tu prezentaci a on řekl, tak se ptejte. Ale tak jsem chtěl aspoň něco teda ukázat. Tak jo, děkuju. Jo. Prosím vás ještě, jestli byste mohlo zopakovat tu otázku, protože už nemáme ten čas, aby všichni děkuji. Mě by zajímalo, že pochopila jsem, že ta firma byla spíš jako by... A teď si to pivo tak jako spíš pro... Tak jestli třeba nepřijdou ty lidi, zopakuju teda dotaz, jestli se Ton odklonil od produktů pro normální lidi k tomu pro třeba movité lidi.
Je to otázka, já tomu rozumím, jo, já jsem to jenom tak, je to otázka na bílení. A já právě přesně, aby to nebylo ztraceno jako v kontextu. Když jsem říkal, že Ton vyráběl židli za 1200, tak já jsem se s tím jako potýkal. Ve chvíli, kdy se zdražilo, tak vlastně dneska Ton by za takové peníze nebyl tu židli schopný ani vyrobit, natož prodat. Jo? Tím, jak prostě ten výrobní proces je jako nějaký. A já právě ale vždycky říkám, že si myslím, že my nejsme jako... byť ty značky jako vždycky jsou, a já s tím vlastně dneska sám přiznám se, jako v Tonu bojuju trošku, když to řeknu polopaticky, myslím si, že Ton je dneska pro každého, nebo skoro pro každého. Možná není jako pro studenta, který ví, že prostě vybavuje teďka jako privát kolej, cokoliv, kde bydlí, tak je jasně, že jde do IKEA, protože ví, že tam bude bydlet jako nějakou dobu nebo přechodně, něco tam jako koupí, vypadá to jako plus minus dobře. Ale jako ve chvíli, kdy plánuje ten člověk jako nějaké seriózní bydlení, tak já říkám, jako přijďte za náma, protože je tam nějaká jiná kvalita, má to jako mraky parametrů, proč k nám jít, můžu je pak říct. A jako nám se děje to, že já si myslím, že vlastně ty věci o Tonu nejsou předražené. My nejsme jako ta značka jako neudělala ten střih tak a teď jako bude design a teď to bude stát jako čtyřnásobně tolik. On je to jako odraz, jako, my jako nemáme tu cenu jako marketingově posunutou nebo někam jako vyhoněnou. Je to odraz prostě nějakých nákladů, které jsou s tím spojené na nějakou jako na výrobu, distribuci, na to, že existuje nějaká prodejna, na toho, kdo to prodává. A to, že ty produkty jsou dražší, je dané prostě tím výrobním procesem, že jako dřív to, když to přeženu, byla nějaká zbouchnuté sedadlo, ta židle nebyla, oni jsou to jako detaily, ono jako Dacia vypadá jako zvenku ve finále, nebo třeba Renault nějaký vypadá ve finále zvenku jako, nebo může vypadat stejně jako třeba Bavorák nebo Mercedes. A jako ve chvíli, kdy do toho člověk sedne teprve, nějak tím jede, teď zjistí, že to tady možná trošku skřípe, že to je vlastně nějaké jako plastové, jezdí v tom jako rok, už je to takové jako roztřepané. A k tomu bych to jako přirovnal, že vlastně my dneska ty židle se snažíme jakoby dokončovat třeba ze spodu, když otočíte židli, tak, nebo když na ní šaháte, protože když sedíte, tak dost často třeba šaháte na židli ze spodu, tak je to nějak jako dokončené, je to z nějakého jako jiného materiálu. A jsou lidi, kteří vlastně jakoby dokážou tu kvalitu ocenit, že jsou lidi, když jako použiju ten příměr, kteří nevydělají třeba tolik, ale dokážou si na tu věc vlastně jako našetřit a teprve si ji koupit. Já třeba jako vlastně patřím sám jako asi k těm lidem, jako nejsem milionář, ale řeknu třeba taky jako příklad na kolegyni, která jako si kupovala a teď jako my všichni, my mladí, jako tím žijeme, že jako trošku slow fashion, ne? Ať není jako, jo, teď nechci jako říkat ty značky, když to jako streamujeme, ale jsou jako, že jo, ty řetězce, které jako to obměňují xkrát, jak to znáte, ty filmy a dokumenty o těch značkách, které jako těch kolekcí je za rok 16 nebo kolik, já ani nevím přesně. A tam jako nakupovala kolegyně a ona, jednou jsme byli takhle na nějaké akci a já se dívám, ona měla takhle jako modrák na ruce, jako jak když jako prostě tyčí tady tak jako u hodinek, jako tyčí, kdyby někdo vzal. Já říkám, Ježíšmarja, Jitko, co to tady, proč, o čo, tko? A teď ona, ne, dobré. A říkám, ty jako, a ona to měla od těch hodinek, jako ona měla nějaké zlaté hodinky, které takhle jako pouštily. Já říkám, co to máš za hodinky, to jako prostě nekoupí. Ale to je jedno, já si nepotrpím jako na to, že prostě tady nějaké vaše, já mám tady hodinky za 5 kilo, jako v pohodě. Jenže ona ty hodinky měnila třeba, ona měla jako 10 hodinek a měnila každého prostě půl roku, měnila hodinky. A já si třeba myslím, že to není dobře. Já si myslím, že člověk by si měl koupit jako hodinky, tyjo, kolik, za 5 000 třeba. Jsou hodinky za 500 000, za 1 000 000, jako... Si koupím hodinky, které jsou za 5 000, ale nečernají mi ruku, ne? A mám je na třeba 10 let, 20, já nevím. A takhle je to i s těma našima židlema, že vlastně jo,
nevím, kolik dává třeba záruku IKEA, my dáváme nějakých 5 let, ale určitě znáte, že vaše babičky, dědečci jako mají ty naše židla a pořád jako slouží a pak je dědíte vy a spousta těch starých židlí se nějak, jako samozřejmě, že se taky nám stane, že máme nějaké reklamace, protože je to pořád jenom dřevo a tím vás nebudu trápit, jak to dřevo pracuje. Což já mám třeba strašně rád, ale zase, že to dřevo jako s váma stárne, nějak se to hýbe, ta věc. No. Takže já si myslím, že právě nemáme, jako že ty židle paradoxně jsou jako skoro pro každého, bych řekl. Což bych neměl říkat, protože se říká, že to, že jako by ta jako značka nebo ten produkt měl být trošku jako zaměřený víc úzce. No. Jak jsme se dostali ke spolupráci s Arikem Levym? To, jak třeba se vůbec dostávají designéři do Tonu, tak je to několika jakoby způsoby, že buď jsou ti aktivní, což vždycky říkám třeba studentům právě jako designu nebo vlastně čehokoliv, jako buďme v tom aktivní, protože já mám pocit, že třeba Češi dost často jsme, ale myslím, že se to snad taky jako mění, že jsme pořád takový, jako že si jedem tady svůj písek, ale já nevím, Španělé, Italové, kdokoliv, Britové, jako my jsme někde třeba na výstavě a nás atakují a přichází z návrhy nebo posílají, jsou v tom vlastně jako takový aktivní, že se jako nebojí jít jakoby těm značkám, firmám jako vstříc, že nečekají. Že to jako jeden způsob, že někdo něco jako pošle, je to třeba dobrý a my na tom pracujeme. Pak děláme nějaké jako briefy a ty posíláme třeba nějakým designérům, kteří jsou známí, nebo o kterých jako, jejich jako rukopis si myslíme, že by nám sednul. A tak to třeba bylo u toho Arika, že jsme ho nějak jako oslovili a on se jako... protože ne vždycky se to podaří. Chtěli jsme, já nevím, možná někdo zná Filipa Starka, jsme si říkali, že třeba možná s tím by se dalo spolupracovat, nebo já nevím, třeba jsou nějací bratři Burulekové, tak s těma jsme chtěli dělat a ti napsali, že sorry, tyjo, jako máme tolik práce, že jako vůbec jako nemůžeme s váma dělat. A toho Arika to zajímalo, protože ho zajímala hodně ta technologie, a tak, které si vlastně moc jako často taky nemůže nikde čuchnout. A přijel a nějak to sedlo. Na druhou stranu třeba odmítli jsme, možná budete znát Karim Rashid, to je takový, dělal, já nevím, co byste mohli znát, také ty bubble, takové ty lahve jako na to čištění té vody. Tak ten třeba přišel, je to taky jako světová jako superstar a tomu zase jsme si třeba, vím, že kdyby to bylo na začátku před těma 10 lety a on přišel, tak bychom si z toho sedli na zadek. Ale on přišel teď a my si myslíme, že třeba ten rukopis jeho by neseděl Tonu, tak jsme ho 2x odmítli, což jako taky zní zase jako egoisticky, ale no, děje se to. Jo, že vlastně jako všichni jsou smrtelníci, jako tak, jak my jsme, tak prostě všechny jako top star a jako všichni jsou jako normálně jako smrtelní, jako a dá se s něma dělat. A on je třeba, jako jsme zjistili, strašně fajn člověk třeba. A on jako si zjistil, my jsme mu poslali, co s ním jako bychom chtěli dělat, jaký je ten typ té produkce a tohle vlastně bylo to rozhodující, že on vlastně do té doby dělal spíš takové jako hodně jako spíš ostré věci a najednou to mělo být něco organického a v továrně, která, protože těch míst jako takhle starých jako ve světě není tolik a takže... Tohle je dobrý dotaz, no, to se děje, protože máme jako produkty, které jako nejsou, nebo že děláme, jako část toho portfolia vzniká právě pořád tou nějakou technologií ručního ohýbání, samozřejmě pak je druhá část, která už jako taky máme normálně CNCčka, máme nějaké jako normálně jako lisy,
Takže jsou jako produkty. A tohle je třeba jako obrovská, s tím bojuje spousta jako dobrých značek, já nevím, třeba Vitra, která to má vlastně ještě jako možná složitější, protože dělají v tom plastu, ty formy jdou jako poměrně jako dobře. Jo, jako trh je zaplavený kopiema. Tohle mě vlastně jako vždycky trošku jako mrzí, ne, že možná i štve, že jako kamarád můj prostě, rodiče mají penzion, investovali do, je to nově postavený penzion, krásná stavba, super kuchyň, jako sanita na pokojích je Hans Grohe, jako dobrá značka, kvalitní jako porcelán. A pak prostě přišli za náma, znají ty židle jako, a já jako se ptal, jestli jako to a nějaká sleva a to, tak nějakou dostal nějakou jako zajímavou cenu, protože toho brali poměrně hodně, nebo chtěli brát. A pak se pro nás nerozhodli, já jsem pak na ten penzion jel za nějaký čas a jako tam byly normálně jako kopie těch našich židlí. Já říkám, ty jako Barine, jako kde jste to koupili? A on říkal, tady v Brně, jako teda shodou okolností, u nějakého dílera, jako, který to tahal někde z Řecka. Jako, jo. A takhle my jsme došli, takže vlastně jsi říkal, jako, proč to někdo jako takhle dělá vlastně, jo? Že ví, že si jako a priori jde koupit ten plagiát vlastně. Jo? Jako, u věci, která není jako, já se potkám třeba, to jsou i ty židle od té Vitry, já to potkám, určitě, kdybych vám ji ukázal, tak víte, jako která to je. To jako potkávám denně jako v nějakých jako místech, hotelech, restauracích, jako potkávám jako fejky. A jako je to hrozný, jako je to, takže nás jako kopírujou, co je ještě horší, že nekopírujou jenom ten produkt, ale stahují si fotky z webu, dávají si to na svůj web, což vám zase jako berete, že jo, vy jste to zaplatili, dali jste do toho energii, dali jste do toho prachy, do těch lidí, do té kvality těch lidí, s kterýma to děláte. Jako. Tohle je hrůza, jako vlastně strašně těžko se potom jako tomu brání, jo, že jako první jako většinou jako vyšlem někam nějaký mail, jako že prostě to stáhněte, tak oni to stáhnou, ale stejně jako dneska to totiž není jako jenom Čína, že něco kopíruje, ale fakt jsou to tady ty Řecka, Gruzie, jako jo, s tama chodí prostě ty věci, jako to je úplná hrůza, jako Evropská unie. A známe to všichni, jedem do Chorvatska, tam jsou nějaké vytonky, ne, na pláži, nebo v Miláně, nebo co, jako hrozný, jako. Jako a já vlastně nevím, co to je, jsme úplně jinde, ani nevím, jestli vás to jako zajímá, ale jako můj názor na věc, ale mně to přijde jako hrozné, že jako se definujeme jako dnešní spole, a já věřím, že ne, že já mám pocit, že vy už jako právě dost vás už to tak jako nemá, já myslím, že snad taky ne, že jako, ale bylo to ne, zlatá 90, tam je hlavně tu káru, jako co nějaké jako bávko, jako hoďky nějaký, takové ty jako Nike na těch pružinkách, ne, takové jako. A jako to jsou, to je ta hodnota, jako jo. To mně přijde jako, že to je hrozný, jako. Ale já myslím, že se to mění, že právě myslím, že jako já i moje, vaše generace, že už to tolik jako snad nemá, no. Že jako radši si fakt jako pošetřím, tak to nebudu mít hned, jako, ale jako já vím, že jako chci mít doma prostě na jako reprodukci nějakého jako Rembrandta, jako na originál nemám, tak jako co udělám, jako dám si tam plagát nebo koupím někde nějaký fals, já nevím, no, je to jo, jsem byl, to znáte, už spousta z vás bylo v New Yorku, ne? Tam jdeš jako, a tam prostě ty Rolexy, Omegy, co chceš, jako, prostě v centru jako New York, ne? Svoboda. Hrůza, jako. Takže bojujem s tím, no. Nebo nevím, jak se na to díváte vy třeba, to mě by to vlastně zajímalo, jak se na to díváte vy jako studenti vlastně, no, ještě dneska, že. Mě třeba strašně baví jezdit jako na kole po Zlíně, jo? Jako já třeba radši jako auto mám, jo? Prostě, protože potřebuji dojíždět ze Zlína do Bystřice, takže jako těch důvodů, proč mít auto, jako asi bez auta, taky to jde blbě dneska, ale jako radši jezdím normálně vlakem nebo na kole do města, jako to přijde jako jednodušší, lepší, nevím.
Jako bílé tričko vypadá dobře, ne? Jako bez nějakého loga, ne? Mhm. Co je pro nás klíčové v onlineu? No pořád to, já to nemůžu... Nejsou. No, je to... Já si myslím, že my jsme ještě vlastně v tom onlineu jedna jako z progresivnějších značek tady v té branži, jako v tom nábytku, jo, že jako určitě nejsme jako tak dobří jako... jako nějací typičtí e-shopaři typu, já nevím, Alza, nebo já nevím kdo, jako Mall třeba, jo? Ti by měli tady povídat o online. My jsme, bych řekl, jako v kontextu těchto značek jsme takový jako benjamínci a takový jako malí hráči. Na druhou stranu v těch jako v porovnání s těmi ostatními jako s tou konkurencí, myslím si, že jsme byli jedni z prvních, kteří jako začali zákazníkům nabízet nějaký konfigurátor na webu. Tím to začnu jako od našich věcí, co ještě není jako propagace. Začali jsme dělat nějaký konfigurátor na webu, takže znamená člověk jako může ten produkt nějak otáčet, barvit, dávat na nějaké látky. Jako pochopili jsme, že potřebujeme dávat jako architektům, kteří pracují s nějakýma 3Dčkama, že musíme jako jim jako něco jako poskytnout. Začali jsme jako vůbec nějak jako v tom onlineu používat sociální sítě, nějakou jako propagaci přes sociální sítě, že to není jako také to jako vytvoření profilu. A nějak se to snažíme měřit, jako což taky jako bylo. Taky jsem jako s tím byl ještě před časem konfrontovaný u kolegů třeba z vedení, jako no, jasně. Taká ta jako klasika, jako každý dneska má Facebook, jako, nebo osobní Facebook, Instagram, cokoliv, jako. Takže má jako pocit, že to tak nějak je, každý to umíme hrát jako nějak, každý to umíme tam něco jako postnout, ale jako ve chvíli, kdy to má být trošku jako systematické, tak jako už to vlastně není taková sranda, což já jako zase jako ze své zkušenosti máme nějaké dceřinky ve světě a jsme zkoušeli, jako jestli, nebo vlastně to teď zkoušíme, jo, že jestli jako přenést tohleto na nějakého jako nemarketáka, a teď já neříkám, že to musí být marketák, ale jako spoustu věcí člověk jako může dělat jako v jakémkoliv oboru, ať ten obor nestudoval, že jo? Ale jako musí proto mít nějaký jako vztah. Jako, a tak jsme to zkoušeli, jestli to ti lidé jako budou umět. A jako dost často se nám stalo, že ne, že prostě si přesně mysleli, že to je jako osobní profil, že si tam něco postuju, ale ve chvíli, kdy má držet nějakou jako daný nějaký jako standard a do toho to nějak jako efektivně propagovat, aby mu z toho jako vypadaly nějaké jako výsledky. Takže to už jako každý jako buď jako neumí, anebo jako se mu to ani jako nechce najednou dělat. A jako jedni bych řekl z prvních v té branži jsme třeba rozjeli e-shop. Jako to byla taky docela jako důležitá věc, protože jsme diskutovali, jestli se dá prodat nábytek přes, nebo židle, na kterou si vlastně jako byste si měli sednout, tak jestli jako se dá prodat přes internet. A my jsme vlastně jako pochopili, že ten, nebo přes e-shop, že jako pochopili, že ten e-shop může být jako část třeba jako toho servisu, že? Protože ten rozhodovací proces člověka, který kupuje nábytek, není jako vlastně impulzivní, my jsme jako opak rychlou obrátky, jo? Že ten člověk, je to jako když kupujete pračku, jestli nejdřív jako najdete, že jo, chlapi, sedneme k internetu, kolik to má, jaké to má parametry, nějak si to jako porovnáme, to, a vlastně jdeme se na to jako podívat, pak přijdeme domů, pak to jako zase jako zvažujeme, mámo, hele, to bude se nám to hodit, nebo ne, vezmeme černou, nebo co. A my jsme vlastně jim chtěli, a pak se třeba vracíme jako na tu prodejnu a znovu se to tam jako na to dívá, a my jsme jim chtěli ušetřit tu jednu cestu třeba, kde oni už si to třeba osedili, udělali si ten předvýběr a pak už doma si to v klidu jenom jako ujasní a už si to objednají třeba přes internet. A zjistili jsme, že to úplně jako v pohodě jde, že se tak dá objednat. A nebo jsou pak lidi, kteří třeba už si jenom dokupují nějaké věci, nebo notoricky známe, které znají třeba z nějaké restaurace. Takže jsme byli fakt jedni z prvních, kteří rozjeli e-shop, což ale pak má zase jako další nějaké jako problémy, protože jak ten svět se jako globalizuje a dřív ty trhy, když se neprodávalo v onlineu, tak třeba na jednotlivých trzích existují jako různí díleři a ti díleři mají různé třeba jako rabaty. A podle toho, jaký je to trh, kolik třeba prodávají, jaké objemy prodávají, a najednou tohleto, a byly třeba
různé značky mohly mít třeba na různých trzích různé ceny. Což najednou jako naboural ten globální trh jako online, kdy najednou mi volá jako náš dealer z Polska, hele, jak je možné, že mi to tady prodává italský e-shop. No tak protože dodává, globálně to známe všichni, že prostě objednáváme věci s tama z Anglie, z Německa, z kamakoliv. Takže to třeba byla taky obrovská věc, která jsme řešili, že se museli změnit jako podmínky pro dealery, že to mělo takové jako další konsekvence, nejenom, že hele, jdeme udělat e-shop a jako jedeme to prodávat. Takže bylo potřeba prostě zase jako nastavit se na tom trhu nějak. Jo. Řekl, že ten trh je poměrně jako, nebo tady ten biznis je poměrně jako konzervativní. On se zas tak rychle nemění. Ono to jde vidět i třeba na trendech, když se jako něco jako když ty značky vystavují to zboží, že to není tak jako třeba právě v té módě, že to není tak jako rychle, spíš ty trendy se přebírají jako pomalej. A nedokážu říct vlastně, jako, jako jestli něco úplně zásadního, že by se, jako co vidím za posledních 10 let, jako třeba vztahnu to na Česko, tak určitě o dost jako silnější roli, a znáte to určitě i od sebe, hrají jako v zařizování třeba interiéru, nemyslím tím teďka jako stavbu domu, ale fakt toho interiéru, ať už bytu nebo restaurace, hrají jako architekti nebo interiéroví designéři. Tolik to nebylo. Já si pamatuju, když jsem ještě začínal, tak ty židle jako dost často kupovali, to bylo jako hospodský, který byl si nějakou hospodu, objednal si tolik židlí, práskl to tam, bylo to hotovo. Jo, já jsem strašně rád, vždycky Brno dávám, jak mi se to strašně jako Brno je super, ne? Jak tady vzniká to, vznikají najednou jako restaurace, hospody, které mají dobrý ten interiér, už to jako musí mít. Jako spousta z vás určitě byla v Kodani, jako tam člověk jde, tam může to jako kontraproduktivně. Jako v Česku, když člověk jde, je nějaká restoška, má to, nebo kavárna, nebo co, má to dobrý interiér, tak většinou je to záruka, že tam bude dobré kafe, dobré jídlo, já nevím co. Jako v té Kodani už vlastně je všechno dobré, jako, že tam může to jako kontraproduktivní pro Čecha jako poznat, kde to je dobrý, ale takže toto já vidím, že se změnilo, že úloha těch architektů jako začala pronikat i jako do privátního sektoru, že dost často jsou to fakt ovlivňovatelé i těch nás, jako co si stavíme, co si vytváříme domovy, což jako taky nebývalo, si myslím. Určitě, nebo a řeknu to ještě jinak, na některých trzích vlastně začíná, jako s nimi vždycky začínáme. Že třeba jako v Česku jsme tu úlohu měli trošku jednodušší, že tady nebo na některých trzích komunikujeme i na širokou veřejnost, ale na spoustě trhů jako jedeme striktně třeba jenom na ty architekty, protože proto jsem to vlastně, to je to stejné, jak jsem se vás ptal na to B&B Itálie třeba, tak myslím si, že v Česku na nikoho z vás nikdo jste nemohli nikdy chytit jako propagaci značky B&B Italia, protože taky na to nemají finance. Pak, když to neudělá ten lokální dealer za tu značku, tak ta značka jako není jako podle mě v tomhle biznise schopná jako odkomunikovat tu značku jako, jako známo značky na těch trzích. Jo? Jestliže my máme známo značky v Česku nějakých 46%, což je jako, to je jako famózní, to je prostě na jako nábytkářskou firmu, jako to je prostě víc má jako IKEA, jo? To jenom to, a to je fenomén, to je jako denně, jako, nebo možná ne denně, ale to je v televizi, to je všude, to je úplně jiný rozpočet. Nevím, kolik je to dneska, ale vím, že před časem, třeba 6 let, 7 let zpátky, měla IKEA jenom na aktivity, na PR aktivity v Česku, měla jako o něco málo větší rozpočet, než my na celý marketing, na celý svět, jako. Takže jako proti tomu se ve smyslu té visibility jako těžko dá bojovat vlastně. Ale proto my musíme vyzobávat, proto my třeba na některých trzích jako komunikujeme přímo s těmi architekty, no, ale s tou skupinou, která je schopná udělat největší biznis vlastně.
Není, tak to je skvělé. Spousta věcí se nám nepodařilo. Oh. Přemýšlím nějakou jako zásadní, ne? Já mám pocit, že pořád jako děláme. Jsme se stali partnery jednoho filmu, to už je to taky dlouho zpátky. Nevím, jestli ho můžu říct, ale radši nebudu, ale všichni to znáte. Je to jako, byl to film, který vzešel z nějakého jako klasického českého večerníčku. A s takovou jako dřevěnýma postavičkama. A jsme si jako tehdy mysleli, že to bude jako fajn, že prostě a to bylo jako, když ten Tonce jako začal tu obrodu, teď ten večerníček taky, že jako bude mít tu obrodu, kdy přejde jako z té jako loutkové verze do nějaké jako, do nějakého 3Dčka animovaného a teď jsme si říkali, hele, tak to nějak koexistuje spolu. Stálo to partnerství, myslím, 3 miliony jako a vlastně jako ta výroba toho filmu se byla naplánována na 3 roky. Myslím, že nakonec z toho bylo třeba 8. My jsme z toho pak třeba jim po 2 letech jako odstoupili, když jsme viděli, že to vůbec jako nejde. Ale zahučilo v tom vlastně spousta peněz a jako efekt z toho byl 0. Jako. Ale udělali jsme k tomu docela dobré video, to bych vám pustil na závěr. Jenom, že jsme k tomu udělali nějakou srandu. Vy uvidíte, co to bylo. To měl být krátký shot předtím, než se to bude vysílat. No, tak to byla jenom taková jako... tak to se třeba úplně nepovedlo asi, no. Nevím, jestli to dodělali nakonec, ale... Tak jo, tak děkuju, tak ať se vám dobře studuje. Nebo kdo státnicuje třeba letos, tak ať to dá, tak jako... Jo, děkuju.